Po maturitě na Kutnohorském gymnáziu Jiřího Ortena vystudoval herectví na DAMU. 2001. Od roku 2002 je stálým členem činohry divadla na Vinohradech. Hostoval v Národním divadle, hraje v divadle Pelis a účinkoval na letních shakespearovských slavnostech. Hrál v seriálech Redakce, Čapkovy kapsy, Ordinace v růžové zahradě 2, Život je ples a ve filmech Snowboardiáci, Setkání s hvězdou, Dagmar Havlová a dalších. V kriminálním seriálu Kriminálka Anděl natáčeném podle skutečných kriminálních případů hraje dokumentaristu Rudolfa Uhlíře. V roce 2013 byl nominován na cenu TT 2012 v kategorii Objev roku.